únorovém vydání slánského videomagazínu uvidíte stánek města na veletrhu Holiday World, sněhovou nadílku, dívčí swingový orchestr z Anglie, opravu obřadní síně, besedu s Vladimírem Hučínem, ochutnávku slánských vín a v historickém okénku výstavbu dolu ve Slaném. Začátkem února se konal na pražském výstavišti mezinárodní veletrh cestovního ruchu. Proč se mezi vystavovatele zařadilo i město Slaný? Holiday World je jeden z prestižních veletrhů cestovního ruchu, které se konají na území České republiky, a proto je vlastně i naším hlavním cílem zúčastňovat se jak brněnského veletrhu Region Turgou, tak pražského Holiday World. A co tato účast městu přinese? Co to městu přinese? Tak určitě návštěvníky, protože Holiday World navštěvují zejména obyvatelé Prahy, z Prahy je to kousek do Slaného, a návštěvníci dnes už vyhledávají lokality, kde je poměrně klid, kde si můžou zasportovat, kde můžou využít různých dalších aktivit, a to si myslím, že jim Slaný nabízí a poskytuje. Jaké materiály jste ve stánku vlastně nabízeli? Tak na stánku mohli návštěvníci, kromě klasických materiálů propagačních, kde jsou prezentovány památky a zajímavosti ze Slaného, ze Slánska, tak jako žhavá novinka, tam byl průvodce pro město Slaný a naše mapa Brázdu Přemysl Oráče od Džbánu ku Praze, kterou jsme v loňském roce vydali za podpory Českého kraje a sklízí veliký úspěch, takže to byly dva takové materiály, které hodně lákaly. Letošní zimní měsíce nám přinesly opravdovou zimu, jak má být. Velká sněhová nadílka a dlouhotrvající mrazy potrápily asi každého z nás. Letošní zima byla určitě velice příjemná, hlavně pro děti a pro milovníky zimních sportů. Méně příjemná už byla z hlediska údržby vozovek a chodníků. Myslím, že přesto si naše technické služby s tím poradily ve většině případů velmi dobře. A vyhláškou, které město připravilo, jsme se pokusili aspoň většinu chodníků, které jsou nějakým způsobem frekvenčně zatížené, udržet v čistotě a v pořádku. Samozřejmě jsme připraveni vyhodnotit, jestli vyhláška o údržbě chodníků ve městě naplnila všechny představy, a jsme připraveni samozřejmě reagovat i na podněty občanů a zvážit, které ulice by se tam ještě eventuálně daly přidat. Každopádně už teď je jasné, že jsme zhruba 2,5 milionu, které jsme měli v rozpočtu na zimní údržbu, vyčerpali už teď na začátku roku, a je otázka, jakým způsobem budeme schopni získat prostředky na údržbu v té druhé polovině roku, to znamená od počínaje listopadovou zimní pohotovostí. Pátek 19. února proběhl ve Slánském divadle koncert dívčího swing orchestru z Langley Park School Jazz Orchestra z Anglie. 50 mladých dam a jeden bubeník představila divákům světové evergreeny. Opravdu profesionální, nadšené hudební a pěvecké výkony zaujaly téměř zaplněné hlediště. Koncert, který uspořádalo kulturní zařízení města Slaného, Jazz Club Slaný a The Prague Concert Co.,
byl skutečně nezapomenutelným kulturním zážitkem a znovu dokázal, že spolupráce se jmenovanou Pražskou agenturou přináší vždy koncerty s puncem nejvyšší kvality. Nakonec posuďte sami. Obřadní síň městského úřadu určitě navštívil téměř každý slaňák. Zub času zahlodal. A tak v září roku 2009 muselo být zahájeno statické zajištění krovu a následná oprava a restaurátorské práce na omítkách a malbách. Krov, který je spojen se stropem obřadní síně, musel být staticky zajištěn z hlediska zatékání střechou a po záporném statickém posouzení. Byla provedena oprava střechy a po statickém zajištění krovu a výměně elektroinstalace byla provedena oprava poškozených omítek stropu, obnova a vyčištění maleb v celé obřadní síni. Zajímavostí je určitě nález těchto listin, ze kterých se dozvídáme, že malba pochází z roku 1886 a naposledy byla opravována přesně před 43 lety, tedy v roce 1967, pány Eichmannem, Májem, Kleinem a učněm Vorlábem. Repasí prošel i nádherný hlavní lustrsál. Při výměně elektroinstalace byl objeven původní obklad soklu, sálu, balkonu a dveří. Obnova těchto truhlářských prvků, výroba nového pultu, výměna ozvučení a obnova stávající parketové podlahy byla prováděna už v roce 2010. A tak co nevidět, bude novotou vonící obřadní síň připravena pro další slavnostní chvíle. V pondělí 22. února se v městském centru Grand konala beseda s Vladimírem Hučínem. Jedním z organizátorů byl i místostarosta Pavel Bartoníček. Beseda s Vladimírem Hučínem, která se odehrála v Aslenem, patří podle mého názoru mezi jedny z nejúspěšnějších besed za posledních mnoho let, protože ve středních Čechách nebo i ve Slaném nemáme často možnost vidět, slyšet osobnost takového formátu. Ty informace, které máme z novin, případně z televize, bývají často zkreslené a teprve to osobní setkání se člověkem, který se, když to řeknu trochu nadneseně, postavil státní moci, vám ukáže rozměr toho, kam až někteří lidé jsou schopni zajít, aby umlčeli člověka, který se nebojí říkat pravdu všem ostatním do očí. Je zajímavé, že jako experta na levicový extremismus ho nikdo v současné době nedokáže nebo nechce využít a tak zůstává Vladimír Hučín stále předmětem různých soudních sporů, které mu zabraňují, aby se dál věnoval své práci.
Když jsem nastoupil po těchto zkušenostech do zpravodajské služby, takové dvě možnosti, že držet hubu a krok. Když tam byl ředitelem Stanislav IX., jo, který měl dobré cíle, které byly skoro totožné s mými představami, tak se opravdu dařilo, získal jsem hodnost kapitána. Ovšem potom, jak nastoupil další ředitel, vědec, jaderný fyzik Voltarin, který byl jistě pravicově orientován, že byl demokraticky orientován, tak přece jenom už tu zpravodajskou činnost nezvládal, neboť došlo k tomu, že nástup ČSSD k moci byl očividný, zvláště v těch bezpečnostních službách, těch tajných službách, a tam skutečně ČSSD dokázala proniknout do těch vedoucích míst, a to bylo podceněno. To byl první taková pro mě varováním, bylo zatčení mého kolegy Hrubanta, který dostal úkol, aby zjistil, odkud ČSSD získala informace. Přál bych si, aby beseda s Vladimírem Hlučínem se Veslanem opakovala v letošním roce ještě jednou, protože všichni, kteří neměli možnost se zúčastnit, toho musí hluboce litovat. Sud za sudem byl název ochutnávky mladých slánských vín. Ochutnávka proběhla v sobotu 27. února ve vinařství ve Kvíci. Návštěvníci tak měli možnost okoštovat 15 vzorků, vyrobených z hroznů vypěstovaných na Slánsku. Vinařství ve Kvíci bylo založeno v roce 1997 a původně zpracovávalo nakoupené hrozny. O dva roky později začalo uvažovat o vlastní výsadbě a po dlouhém a úmorném běhání, papírování a vyjednávání bylo město Slaný zapsáno do seznamu vinařských obcí. Díky tomu mohly být později uznány i viniční tratě na Slánsku a následně vysázeny vinice. Ve Kvíci se tak stalo v roce 2001. Dnes má vinohrad rozlohu 16,5 hektaru a nachází se na jihozápadním svahu. O kvalitě výrobků určitě svědčí i zájem o ochutnání vín z loňského sběru. Všichni, kteří sklípek zaplnili do posledního místečka, museli uznat, že tato vína jsou opravdu pěkná. Výstavba Slánských dolů od května 1979 postoupila do stádia výstavby trubkové věže, která bude sloužit pro dopravu materiálu ze šachty a pro odvoz horniny a později i uhlí. Kromě toho je nutno vybudovat kanalizační sběrač, který bude sloužit pro odvod splaškových i dešťových vod z celého areálu budoucího dolu. Odvod slané vody bude proveden pod trubím z polyetylénu do odkalovacích nádrží a odtud do Vltavy. Technologické zařízení při výstavbě jámy bude upevněno na 21 vratech, které jsou umístěny v 5 vratkovnách v okolí jámy. Lze předpokládat, že těžba uhlí započne v 10. pětiletce. Největší rozvoj však nastane až počátkem příštího století. A na závěr tradičně několik pozvánek. Ve čtvrtek 18. března v 17 hodin ve Vlastivědném muzeu bude veřejnosti představeno nové hudební CDčko Varhany znějící 2009. V sobotu 20. března si můžete zatančit už na 7. plese královského města Slaný.
Ve Fit studiu Jitka se konají boulderingové závody o pohár královského města Slaný. V sobotu 20. března od 9 hodin proběhne závod dospělých, v neděli pak dětské kategorie. Příští vydání slánského videomagazínu můžete vidět od 1. dubna a do té doby nashledanou. Italská cukrárna na Loni vás zve na chutné zákusky vlastní výroby. Široký výběr, vždy čerstvé, z kvalitních surovin. Přijďte ochutnat. Na objednávku zhotovíme celé dorty podle vašeho přání, vkusu a chuti. Potěšte své známé dárkovým balíčkem, který připravíme podle vašich požadavků. Navštivte prodejnu Elektrohrdlička Expert Slaný v Ouvalově ulici hned vedle Penny. Příjemný a odborný personál vám nabídne široký výběr spotřebičů. Zajistí odvoz zakoupeného zboží, poslaném zdarma. Nakupovat můžete i na splátkový prodej s nulovým navýšením. Přijďte, Elektrohrdlička je tu pro vás.